informačky. Ze serveru Armcraft. No, jak jste si mohli všimnout, tak už mě jede zvuková karta. Nějak jsem to prostě rozjel. Prostě jsem se hrabal ve systému a hrabal jsem se v systému a prostě byly tam nějaké potíže, tak jsem to prostě nějak zkusil překonfigurovat. A najednou se to krásně rozjelo. Ta zvukovka, takže jsem moc rád. A to by bylo z tohohle asi tak všechno, co jsem vám chtěl říct. Tak, čau.